Samozřejmě si řekneme nějaké fuck upy, které se mi staly během toho, co já jsem to tady všechno vybavoval. Já jsem si říkal, ty vole, jak to bude pohodička, jak si to všechno objezdím, jak si to všechno nakoupím, jo. Že to bude prostě úplná paráda. Ne, už teď vám říkám, že ne a za chvilku vám tady ukážu nějakou i videodokumentaci, kterou jsem si tady připravil na tadyhle ty jakoby záležitosti, že jo, abych vám to tady mohl všechno samozřejmě povědět. Takže, čím začneme? No, začneme asi tím, že bych vám to tady mohl trošku ukázat, ne, co tady je, ty vole. No, asi jste neminuli tady tu poličku vzadu, jo, tu jste asi neminuli. Mám tady vystavenou jednu knížku, kterou vám ukážu. A vlastně tady ta knížka bude provázet celou moji cestu a je to tahle ta knížka. Jo, to je ta knížka, tady se to všechno píše. Další věci, co tady máme. Nějaké propriety, jo, klobouk, dá se. A pak klasicky tady mám kšiltovku konkurenčního streamera samozřejmě. Pak tady mám voňavku, kdybych náhodou smrděl, tak prostě to prostě cákneš. A jak Martinos do šéfa, to bylo tak na odlehčení. Možná, když budete hodní, tak si zahrajem. Třeba AC/DC. No, musím ještě trošku potrénovat, už jsem trošku vypadl ze cviku. Teď se dostaneme teda k tomu, jak jsem vybavoval tady to studio. Jak jsem tady to všechno vlastně dával dokupy. A co mi to stalo úsilí a nervů. No hele, začnu asi tím, že vám ukážu nějaké tady dokumentace. Já si dám sluchátka. Takže hele, začneme asi tady tímhle s tím. To je stůl, prosím pěkně, jo. To je prostě stůl, pro který jsem si jel do vedlejšího města tady od nás, protože tady v mém městě je ten samý obchod sice taky, jo, už ho vidíte, ten obchod, no, jo, to je ono. Takže tady v tomhle tom samozřejmě nejmenovaném obchodu tady ten stůl neměli, co jsem chtěl. Říkám OK, největší hrdina, vyjedu si do vedlejšího města. Jedu, stůl zaplatím, všecko tady tohle. Přijedu tady dozadu do takových těch prostě příjem a výdej zboží, jo. Prostě vepředu zaplatíš u pokladny, normálně v obchodě, tady si to prostě zpátky jakoby nabereš. No, takže jsem si to samozřejmě všechno nabral. V tom misku jsem tam ve skutečnosti vlastně bral tady ten stůl a plus jsem tady bral tu poličku, jo. Tady tu poličku, co mám za sebou. No. Tu židlu jsem tam ve finále bral taky v tom misku, ale ne tady v tomhle tom, to bych teďka předbíhal, k tomu se dostaneme. Takže, dobře, tak jak vidíte, vyložili mi to, jo. Nevešlo se mi to do auta. Jo, a teď si řekneš, ty vole, co jsi na tom parkovišti dělal? Jo, byl jsem tam 1,5 hodiny mimochodem, jo, než jako jsem se dostal domů s tama. Zkoušel jsem to tam asi 0,5 hodiny mordovat do toho auta. 0,5 hodiny jsem se o to snažil. Dávat to tam do kříže, dávat to tam prostě jakkoliv. Jo, teď si možná říkáte si kreten, proč jsi neotevřel kufr a nedal jsi to přes kufr. Protože ten kufr je zaseklej a nejde prostě otevřít na zadním sedadle taková ta píčovina, co ti sklopí ty sedačky. Jo, ale mám samozřejmě nejlepší auto. No. Abych to zkrátil, začalo být ještě teplo, že já jsem se tam potil v dlouhých gatích, protože ráno, já jsem tam měl rovnou z práce, že jo, a ráno, když jsem měl prostě po 5. hodině ráno do práce, tak byla zima. Jo, tohle asi třeba ve 3 odpoledne a to už prostě země normálně pak teklo, když jsem to tam začal dávat a bylo tehdy, ty nevím, bylo asi prostě skoro 30 stupňů a já jsem byl prostě v dlouhých gatích, jo. Tak jsem se na to teda vysral asi po 20 minutách to zkoušení toho dávat do auta a začal jsem obvolávat nějaké svoje samozřejmě kamarády, to se mi povedlo, dovolal jsem se, nakonec přijel teda s vlečkou, naložil tam tady ten stůl a nakonec dají tu poličku, jako ta polička by se mi tam vyšla, ale problém byl tady ta deska prostě, aby se tam vešla. No, jak tomu mám nějaké videjka, tady ještě jako fotka, jak jsem to tam ty vole, jako tomu stolu nic není, ono z čestí to bylo dobře zabalené, ale měl jsem trošku strach, že vidíte, že ono se to jakoby ošoupalo tím, jak jsem tam prostě s tím dělal píčoviny. Teď vám ukážu ještě nějaké videa, které tady z toho mám. Dívej. No, takže vyjel jsem si pro stůl. Zjistil jsem, že se mi nevleze do auta. Jo, takhle jsem to tam zkoušel dávat. Jo, takhle do toho kříže jsem tam sklápil sedačky, ty kokos. Ostatní lidi si tam jezdili pro další věci, prostě pro své věci. A já jsem se tam tady s tím prostě mordoval, stál jsem tam ty vole a jako vidíš prostě, jo. Vleze do auta. A... Jo, toto je ta píčovina v tom kufru, která prostě nešla sklopit, jo, co jsou ty sedačky. Tohle by se tam vyšlo, jako to bych dal do kříže, to bylo úplně v cajku. Ale jako ten stůl, ty kokos, jako nešlo to, hej, nešlo.
Nebo jakoby, já jsem ho tam nějak dostal do toho kříže, ale když jsem chtěl pak zavřít když jsem chtěl pak zavřít dveře od spolujezdce, tak mi chybělo třeba 10 cm, jako jo, ten stůl má, nevím, 1,60 m nějak, jo. Takže asi tak, no, takže tadyhle je teda první video. Musím to nějak vyřešit, no. No, musíme to vyřešit, jo, tady jsem možná zněl v klidu, protože jsem už myslel na to, jak vám to tady samozřejmě budu vykládat, pak tady máme ještě jedno. Jo, takhle mi tam hráli. Tak jsem si tam seděl, jo, lidi chodili a tak jsem si tam prostě standardně seděl. No, takže nakonec to teda dopadlo dobře, dostal jsem to zpátky tady prostě do tohohle z toho prostoru a jsme dneska tady. No, další věc, co se samozřejmě nestalo, je, že jsem potřeboval židli, že jo. Tadyhle je prostě standardní prostě židličku, že jo. Takže jedu do Jisku, do Valmezu tentokrát. A tam ji teda měli. Řekli mi, že tam mají ještě jeden poslední kus skladem. Říkám, dobře, tak jsem zase zaplatil, zase jsem jel jak kdyby k tomu výdejnímu boxu, on to tak mají prostě všude. Jel jsem k tomu výdejnímu boxu a čekal jsem tam asi půl hodiny, jo, jako týpek to tak půl hodiny hledal, ale jako v pohodě, já to jako nepřeháním, fakt jako tak 25 minut určitě. Tak jakoby to hledal, pak mi řekl, že to teda nakonec nemají a že jestli mi můžou dát ten výstavní kus a že mi na to dají třeba nějakou slevu. Tak říkám, hello, OK, prostě není problém, dobrý. Tak týpek mi vrátil zpátky účtenku, já jsem šel zase dopředu, do té prodejny, si jít pro tu židlu. Ta židla už byla podotýkám složená, jo, prostě takhle jak je, tak jsem ji tu dostal, jo. To taky jako byla zajímavá cesta v autě, tu jsem taky musel dát do kříže, jo. Naštěstí jako to nějak šlo, ale myslím si, že kdyby mě někdo chytil v Robloxu samozřejmě, jsem tu židli vezl takhle do kříže v autě, tak jako asi by to bylo pěkný povídání. Tak jsem teda šel dopředu, že si jdu vyzvednout tu židli prostě a že si jdu pro tu slevu, jo, říkal jsem si ty vole, jak ušetřím třeba, čekal jsem, že to bude tak minimálně 5 kg sleva, takže ty vole jsme tam teda přijeli, jsem tam s bratrem, říkám, že tady mám slevu, na to mít nějakou a ona, jo, byla tam bába. K tomu zboží něco je? Já si myslím, že to poškozené není. A říkám, jako, to je pravda, co jsem mi říkal, že tady jsou prostě takové potrhané trošku švy z boku, jo, že prostě trčí nějaké nitky a pičoviny. Ona mi říkala. No maximálně 10%. Jsem si jako tak říkal, ty vole, bábo, ty děláš, jak kdybys to platila ze svýho. No takže nakonec teda mi dala 10% slevu, byly to asi ty 300 mi vrátili, nebo 4, jo, něco takového z té původní ceny. A takže jsem měl teda židli, přepravil jsem to a bylo to v cajku. A jo, to jsou asi ty nejhlavnější fuck-upy, jo. Já vás zdravím z nákupu tady tohohle stolu a samozřejmě čekám na ten odvoz, jak už jste teďka mohli slyšet tady v tom story. A pokud jste to dokoukali tohle video až sem, tak napište do komentářů, mám větší auto než Kotin a to bude všechno.